V roce 2010 si nenašli 3 miliony občanů čas jít volit. Jak se zachováte letos? Také vám nezáleží na výši důchodu, na ceně léků, na výši minimální mzdy a na kvalitě potravin? Přemýšlejte. Fungující stát prosadí jen silná vláda. Najděte si 15 minut času a přijďte zvolit sociální demokracii. Přijďte k volbám a volte sociální demokracii, stranu, která prosadí fungující stát.